Tak čus lidi, jsem zpátky a už jsem našel dobrý jméno. Minecraft Maník. Jo, a mám tu speciální hosta, Minera. Čus lidi, jak se máte? Už teď je večer a já se bojím vyjít ven. Tak to je jasný. Trošku si rozšířím domeček. Pozor, ať tam nebude nějaký dungeon. Ať se neprokopeš ven. To ne. Makej. Nejde. Pozor, budeš mít mu. Tak, teď si sakra, zase lagy, to já nesnáším. Jo, v prvním díle se mi trošku nešel ten mikrák, ale teď už by ten měl být dobrý. Čekaj, by to mělo být dobrý. No ty se žele vůj. Ne. Aha. Hej, pavouček, To jsem pavoučka. Já nejdu ven, že se bojím. Neboj se. A tady asi radši kopat nebudu. Zkus to. Když tak rychle zavlídneš. Dobrý, to je píše. Nahoře. Dobrý. Dobrý. Ale písek, potom máš to. Jaj. A já se tady si zavodím, ten písek vadí. Cože? Mně písek vadí. No, tohle radši nebudu kopat. Jo, ne, nebo bych si mohl ještě něco udělat. Dobrý, to ne. Mě ten pavouček rozčiluje. A já jen co mám dělat, kámo. Je někde nade mnou. No jasně, bude pod tebou, viď? No nic. No, může být pod tebou. Asi si uděláme jinou podlahu. Obšouk oblasti, pšou. Nebo si... Pšou. Ne, mám nápad. Tu Co je? podlahu si udělám prostě... Stonu? Ne, bude malá. Bude takhle? Jo. Ty jsi divnej. Řekni, abys nezapomněl, že já jsem tady vevnitř, že nejsem přesně. Pozor, ať nerozmrtneš dveře. Já jsem debil. No, jak kdy. Mě ten pavouček sere. Hej, čeče, já se nevím. No. Ale já bych se neměl nudit, když mám od slova Miner, Digger a tak. Ty, to byl pšouk. Nějaký pšouk. No, petarda. Jo, petarda. Tak to ještě rozkopnu. A asi si udělám v toho novou podlahu. It's a Minecraft, all look like this from this way. Vidíte sluníčko? Už ho neuvidíte teď, jo? Já se takhle někdy koukám, jestli tam není ten. Co? Jestli někde není ty komplexy. Vidíte, nejsou. To bys viděl v těch alfa texturách, kdyby tam byl sníh. Hlavně nedávej screenshot. Ježiši, nejsem debil. No. No. No, ale jsem se nechtěl. Ale tak zase, já jsem chtěl, já musím tam hodit dřevo. Já nevím, jestli se to dělá ze syrovýho. A Aha, co? ty to děláš takhle. Charkolovou. To je lepší. Ne, nedělám charkol, to je cobblestone. Já vím, ale že charkol by byl lepší. Pro. No, a já si Protože dám ten to. vypálí 8 kostiček. To je jedno. A to vypálí jenom jednu hotovou. To je jedno. A otevři a hnedka zavři, protože pavouček potom vlídne před. Půjdi se na sebe. Já nikde žádný čísla nevidím. To půjde dolů. Půjdi se dolů, ale je tři. Tak jedno. Tamhle někdo byl. Vidíš tu něco? Tam Ne? jsem předtím viděl. To ne, to máme my bugy. No, ne. Tam F3, vidíš? Vidíš Tohle? to? No. No, teď to jsou potvory. No, ale takhle jinak nejsou vidět. No, protože máš světlo, víš. Aha, Teď tam máš malý světlo. je. Protože tam, kde jsou vidět blbě. Ten pavouček není nad tebou, pod. Co to bylo za magora? Se kouknu.
Ale Tohle asi bude Ale oni dlouhý. se nuděj. Já vím, ale Možná je usnou jako. tak si musím prostě dělat to. No, let's play Podlahu. jsou toho, že jsou nudní. Podle mě napíšete, že nebudete chtít další let's play a je mi to jasný. Půlku podlahy máme, no ne, půlku. Hej. No, teď se mi to kouslo. No, teď mám trošku menší lagí, sakra. Jo, a hele, když tak bych chtěl vám něco říct, jestli byste mi když tak napsali do komentů, jak mám si nastavit Optifine, nebo jak takhle. To se mi teď laglo, to není možný. Dej, options. Nemůžu, tak vidíš, že to laglí. Jo. Jaj. Já ti ukážu jedno moje překvápko, co jsem pro tebe udělala a nastavil rovnou. No. Dej to video. Koukej. Ne, nastavil jsi to. Nastavil. Ne. Vidíš? A to jsi mi nevěřil. No, Hodně to. jakých máme? Zatím 2. No, tak budeme se čekat na den. Teď se dělá už. I say over the world is dead, over the bucket badge. Oh no. Nesdívej si tady. Ach jo. Tak kdy bude speciál? Ne, nebude. Někdy. Škoda. Teda ne pro tebe. Cože? Ty děláš koule? Ne, já už je nemám. Ach jo. Proč umíš tak dobře setřít? 1, To- 2, 4, 6, sakra, to A ještě tam na jedné. se mi nevyteče. 6. 6 ne, jenom jedno. Ani ne, možná ne. No, 1. No. Ne? Pojď. Já pojď časem. Dobrý. Aspoň 2. Aspoň dva. Yeah. Taky, Pikachu. Ještě chvíli počkáme. Hana tata rukuku, haruka karukuku, hakuka, habakuka. Protože teď ještě můžou. Pozor, nahoře je pavouček. Fuj, já se dělal jako pavoučku. Teď už nic Ty neudělá. jsi hodnej, veď? Ne. Ne, není hodnej. Ty hajzliku, Dejte. ty hajzliku, co do mě jdeš? Já jsem tě nechtěl zabít. Nepadlo mě o ně. Já jsem tě nechtěl zabít. Tak budeš potom muset být dát honem na 50. Ne, prasátka ne. Ne, musíme ještě chvíli počkat. Že se jich bojím. Ne, tak už by. Teď už by neměl útočit. Oni budou. Ne. A creepři Ty budou. nemáš bouchat. zastavený dům u spavnu? Mám. Co to je? A jo, ty máš to. A to jsou trošku nějaký bugy, nevím co. Ne, máš to. Hele, kostík. Ale kostička. Honem. Tam toto. Pozor na creepery. Se jich bojím. Hezky. Ale ne, jsou lagy, takže tu jsou. Ty máš totiž to. Tam v tom menu nastavený Buttercraft. Nemám. Určitě na to nastavil. A teď se jenom otočíš a creeper. Teď už nebuchaj. Bouchaj. Už ne, teď Bouchaj. už je to, teď už Ne, ne. bouchaj. Ne, teď už ne. Bouchaj. Ne, Bouchaj. ne, Bouchaj. ne. Bouchaj. Já tě zbiju. Bouchaj. Černoušci bouchaj. Zelený na nuci. Ježiš. Uděláš někdy díl, abys přesoval ty textury, co máš? Ne. Ne, z toho. No co dělám? Sereš mě. No tak stouží, au. To. Au jako. Au. Chápeš? Sakra, mám malou. Au jako. Stačok, jo.
To je málo. Budeš mít 40? Nebo 20? Tak. 40. Hop, jdeme zpátky do domečku. A nech si nějaký na Charkov. Ne, asi vemu si všechny. Vem si všechny. Špekovneku. No, hovno. Však ne. Tak. Jsi pšouk. Tenhle díl bude nuda. Proč? Proto nic nedělám skoro. Minecraft není nuda. Když natáčím já, tak je to ta nejextrémnější Ty nuda. tebe nebaví ani gameplay. A let's play ti baví, že jo? Ale gameplay ne. Aha, lítající věci. Si říkám, že to postihne nějak. Ty ne? Au. Držubu. Co je? Držubu. Co? Držubu. No tak už tam jdi. Kam jdi? No kam tam? Kam tam? Tam. Tam ne. Hunky Ne, kam. nikam nejdu. Hundy kam. Ne? Di down. Jdi si udělat sekeru a na dřevo. Ne, nejdu na dřevo teď. Ale ono se ti hodí, dřevo není nikdy dost. Já teď dřevo nechci. Ale potřebuješ, že? Já ho teď ale nechci. 3 kostičky. No a co to tam vždycky takhle nechává? No vlastně to připeče všechny. Tak se přibečou. Jako ty. Hele, houba. Tak si to udělej a potom budeš mít to. Hele, komplexy tu máš. Tam nejdu. No nechod tam ani. Říkal jsem ti sekeru. Ne, sekeru nechci. Říkám ti sekeru. Sekeru nechci. Mně stačí ručička. A teď je nuda. Já to tím prohlížet Yu-Gi-Oh karty. Jo, když tohle asi bude dlouhé, já to za chvíli stejně stopnu asi už. Nebo To už je dlouho. To bude podle mě moc dlouhý. nebude. Si řekni, až ty nebudeš mít to omezení na to. Na 15 minut jenom. No, tak potom uvidíš ty let's playe, který tam mají třeba půl hodiny. No a. Což mám podle mě proto mít. Tak to nemusíš dávat. Možná. Můžeš, ale to bude výkladní. Jedno. Čo? Že seš? Ta hrubá síla. Říkám ti hrubá síla. Hrubá síla. Hej! Cítně. Vedle. Jo, já mám good kartu. Good kartu. Já mám master. Drž hubu. Dark master. Já už dodělám Dark tu. master. Drž hubu. Co je mám? Dodělám podlahu a asi to stopnu. Fuj, se. Ta hrubá síla. No a Aj, asi se s váma budu loučit. Příští díl bude nevím, ale asi půjdu, Herobrine to udělal. ne, Sám. ale sakra, tam nejdu, Tam nechoď, tam jsou lidi. ale asi tam pak půjdu, Až potom, až budeš větší, to dá se říct, ale jako. asi tam pak půjdu, Tak asi už to chceš ukončit, nebo ne? jo, tak příště půjdu asi těžit, tak čus. Čus!